Ve vozech MHD cestuje mnoho psů. To není žádné překvapení, protože Češi jsou největšími chovateli. Proč? Nevíme. Výzkum stále běží. Nicméně, všichni ti pejsci jsou miláčci. Co se stalo? Dokud vám neukousnou třeba ruka. Nebo nohu. Vážení cestující, buďte miláčci i vy a dejte svým psům náhubek. Udělejte alespoň pidi krůček pro lepší cestování v MHD.